Sparta po postupu do finále MOL Cupu přivítala Mladou Boleslav. Ta držela pětizápasovou šňůru bez porážky, zároveň na podzim Pražany dokázala porazit. O Poznání méně se jí ale dařilo na Letné. Z posledních 11 zápasů na tomto stadionu brala jediný bod. První závar přišel brzy. V 7. minutě si Birmančevič narazil s Krejčím a vlétl do vápna. Ještě hledal před bránou Kuchtu, jeho přihrávku ale odvrátil Andrej Kadlec. Mladá Boleslav se začala osmělovat a v horkém podvečeru brzy domácí publikum schladila. Ladrův roh prodloužil Karafiát na zadní tyč, tam sváděl souboj Marek Matějovský s Kánem Kajrinenem a právě ten si balon srazil do vlastní sítě. 1-0 pro hosty. Další ohrožení domácí brány přišlo záhy. Jusuf Hilal trkl hlavou balon na rozběhnutého Vasila Kuše. Tomu ale nevyšlo zpracování a situaci pohlídal Vindál. Po půl hodině hry Birmančevič přízemní střelou protáhl Mikulce a to zatím bylo po hříchu teprve druhé spartanské zakončení v zápase. Následně Jan Kuchta hlavičkoval doprostřed, kde stál připravený Mikulec. Už předtím ovšem Jaroslav Zelený centroval z offsideu. Od druhé inkasované branky zachránil bryského ekipu Pítr Vindál, když fantasticky vytáhl velmi dobrý Ladrův přímák. V závěru úvodního dějství Sparta zapsala klasického šatňáka. Kuchtův perfektní centr poslal Ladislav Krejčí do břevna. Z dorážky se ale prosadil Velko Birmančevič a bylo to 1-1. Po pauze se otevřel prostor Krejčímu, kapitán Sparty mířil k tyči a Mikulec musel na zem, byl z toho rohový kop. Spartanský nápor přerušil Angelo Presiádu, loktem se ohnal po Bensnu Sakalovi, za to uviděl červenou kartu a Sparta šla do 10. Velké emoce ještě rozjitřil Kušej, poté co přišlápl Haraslína a stadion bouřil. Penaltu leč marně žádal Ladislav Krejčí, Marek Suchý ho nebezpečně objal, přesto na pokutový kop to bylo málo. Posléze byl Krejčí ve fotbalovější pozici, po Kajrinenově rohu vyskočil do vzduchu, avšak zakončil těsně vedle. Ve 83. minutě se mohl vykoupit Kajrinen, předchozí vlastňák chtěl napravit gólem, jenže orazil Kovaltič. VAR také řešil Kuchtův střet ve vápně, zároveň z hraničního offsideu předtím centroval Wiesner. V zápětí přestřelil aktivní Kuchta. A když další hlavička neúnavného Ladislava Krejčího našla pouze Mikulcovi rukavice, ztratila Sparta doma body s Mladou Boleslaví po remíze 1-1.